tam čas na nahoře? Nevím, ale to je okla. Dobrej, není tu drop. Už. Ty píče, ale bys neskusil mě zabít tam. Kamu. No? A Rezon? Vidíš, omrovskám si to. On chytá harpunou, zátoce. Jdem tam? No, já už tam jsem. Aha. Dobrý. Zabil. A jo. Jako lidně lhápe, vole, ten koko. Tamhle no, druhej, vole, hned. Víš, ty gadžo, vole. Víš, je lhápe, vole. Píčo! Kamo, on... Máš, kam se jako schováváš, kámo, ještě ty vole. Dobrý, jdu. Máš na něm wallhack, vole, se nezabiješ, seš noob. Všem gratulit. Máš, já zkusím vylovit ty fishing spoty, schválně. Go! Už jsou všichni dead! Dead! Oh. Dead! Tak to byly dobrý fighty, bráško! 70. Jenom? No nevidím do píči zatím, kurva. Au. Kamo, oni po mě furt střílí ruka. Já se většinou děje v týhle season, ale když se nic nějakého nenajdeš. 20. Cracklej druhej, kamo dosáhl cracku, M-ko brácho, can you do something? Ten body jako do breakance, no. Kámo, zabij toho bota, prosím, jsou infantry. Violete. Kámo. Proč má ten bot, kámo, 500 HP, když si o to zaplatíš? Ochočíš, vole. Kámo, ale může něco dělat, prosím? Violete! Do píči! Nevím něco dělej kámo, ty hrou jinavé dva celou dobu. Jo. Na jako z mého pohledu tak vypadá, no? No. Druhý mi tady někde běhá v boxech, vole. Tak já se dávám pika. Ale podle mě u mě někde, nebo tebe? Je kreklej. Kámo, prostě běhá jenom jak najebanej. Kurva, uhni do píči ty kokota. Je to jeho! 70 dostal. Skurma se najednou objevili zase ty píčo. Ale on tady přece tu hru se vidím, vole. No já taky ne, no. Dobrý. Zóna je v kundě, kámo. Covej, covej, covej. Musím, já jdu krankovat. Mám high, mám high. Kámo, může ta hra? Ty vole. Bacha, jde druhej. Vidím. Co? Dobrý, nejde ta druhej. Kámo, může ta hra zhasnout? Já taky se vidím. Už se nechám tady tu, vole. Co nechám tady tu infantry. Jsi mě řekl pas, děvala. Já po pobiga. Kamu dropuji, já po pobiga vyjel, to dává prvou. Já běžím do zóny, já cítnu se. Dostal, je kreklej, je kreklej. Dostáš do zady, jo, bacha. Jdu za tebou. Není kreklej!
No tam jsem minus 80, vole. To není crack, ty kokote, ale. Nice. No není, no. Kámo, drž hubu, prosím. No a teď co řekneš, debile? OK, promiň, příště to vypočítám na kalkulace, než ti to řeknu teda. To je fakt těžký, říct kolik mu dáš prostě. Nevím, dal jsem mu dvě hlavy, tak prostě kreklej, kámo. Hello, ty jsi jenkrou to toho, vole, dej mi to. Co? No, to je vole, harpunu mi dej. To si nechávám, vole. Mám volný spot. No, tady jsou nedalší tapeci, já nemám žádný ty. Máš nějaký ty? Jenom žádný matro ani shieldy u sebe, vole. Já mám 300 matra a 0 shieldu. Ta harpuna, tady stejně nejsou spoty, tady byl jenom jeden. Nějaký chytrý ho tam je velet, kokota. No, dobrý no. Kde jsou ty další porce? Nevím, typl někam, jako já jsou odhoven jak svině. Co je tohle za hru? Počkej, nejsou tady. Ne, Leona, to bych musel hrát s tebou. To jsou i na místě, kámo. 35 ding. 20, ještě to mohla být hlava. Tam stojí na místě, kámo. 85 vpravo. Jak chceš jít do těch napravo? Já nevím, vole, já jdu tak nějak do obou. Já bych chtěl spíš tamhle do toho. Možná jsme mohli počkat, kde bude zóna, a toho pušnu. To jdem prostě hlupo. Bacha. A tady u něj někde, hej. Já vím, on tady vylízal. Teď je vidím, tam, tady, tady mají milion boxů, tady mají milion boxů. Počkej, nechoď tam, to jsou jejich boxy všechno. Já vím. Tady u mě jsou. 20. 70. No. Au. Já jsem ho dostal asi od jeho dua. Ček, já se healuju, jo? Já taky, minus 30. Mám za všechno, vola. Máš tady biga. Biga míně všechno. Kámo, co je tohle za hru z kaft? Kaftkár. Já se kukaj, tam má co jim vysvětlovat, vole. Malým kokotom. Ty píš, že se tady bude, kámo. Vítra by si za těch 90 korun. No měl se čekno, no. Tam běžel nějaký jabko, vole, a pravděpodobně, jestli to bylo on nebo ne. Nic, vole. Přepínám píčo na to. Na full WK mod, vole. Go ape. Pojď, kurva, tady je auto. Jdu, vole. Ale zároveň se tím stromem, jo? Močka. To jabko? Nevím, co to je. Jo. 85. Dobrý, pojď, pojď. Tak už nic. Já bych třeba zajebal nějaký duo, vole. No tady před náma hrnu. No, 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 že je duo a dvě sola, totiž mě nefunguje M-ko, proč mě nejde otevřít mapa. Já to konektím, běž. Pojde, pojde. Hej, můžeš otevřít mapu a podívat se, kolik žije týmu? Okay. Ne, nemůžu, nejde mi mapa. No, tak pojď pušnout tohle duo, tam se fajtí sola. Oni jsou dole, puste. Prvě, 20. Mám to, mám to! 35! Ty 120! Vajk, má vajk, pušně ho, jde. Kde je, kámo? Healu se, mám málo. Dead. Oba down, vole. Full monkey mod! Kunda. Ty jsi human. Kamo, ale dobrý si ne svině. Kamo, to je dobrý si ne svině.